Ahoj, jsem vás z dalšího videa. Dneska bych se chtěl zaměřit na téma, co je třeba vědět pro sestavení tréninkového programu. Na toto téma mě přivedly teďka tři dotazy, které jsem měl během tohoto týdne. A všechny se týkaly toho, zda bych mohl sestavit ukázkovou tréninkovou jednotku nebo popřípadě dokonce ukázkový tréninkový program pro sportovce, které já osobně neznám. Takže řekli bychom, že by to pro mě neměl být problém, jakožto pro někoho, kdo se zabývá trénováním ostatních, řekněme 12 let plus zkušenosti se svým vlastním tréninkem, nicméně právě opak je pravdou. A čím více let a zkušeností vlastně mám z trénování ostatních a také sám sebe, tak právě je pro mě náročnější ten trénink sestavit takhle, když by přede mě postavili nějakého sportovce nebo skupinu sportovců a já o nich nic nevím. Protože naraz mi vyvstává v hlavě strašně moc dotazů, víceméně všechny, které máme zde, na které já bych se chtěl zeptat, abych mohl sestavit co nejefektivnější tu tréninkovou jednotku. Pokud bychom dali jenom příklad, tak zdali bych mohl sestavit tréninkový program nebo tréninkovou jednotku, řekněme pro fotbalistu, který teďka chce začít trénovat, aby se zlepšil. Tak víceméně hned mi vystane vlastně na paměti, kolikrát nebo v hlavě, kolikrát za ten týden on má svoje tréninky fotbalu. Kolikrát vlastně na tom fotbalu dělají změny směru, jestli například teďka je to amatérský fotbal, jenom hrají jedenkrát, dvakrát týdně, nebo jestli je to více profesionální zaměření, si mají 3-4 tréninky za ten týden, je to kombinace nějakého kondičního tréninku, herních situací, popřípadě jak trénují právě ty různé dovednosti, jak trénují pliometrické cviky, jestli dělají oni sami nějakou posilovnu, a jaká je historie zranění toho sportovce, jestli aktuálně něco bolí, jakou pozici hraje, na čem potřebuje zapracovat a tak dále. Jednoduše strašně moc otazníků, které když já nevím a teďka bych tomu sportovci dal nějakou libovolnou tréninkovou jednotku bez toho, aniž bych se ho na něco zeptal, tak naraz můžeme zjistit, že on například není schopen provést první cvik z rozcvičení nebo první hlavní cvik toho tréninku on není schopný provést skrz, řekněme, zranění kotníku, zranění kolene a tak dále. Takže proto je pro mě strašně náročné sestavit jenom nějakou ukázkovou tréninkovou jednotku, když mám zadání jenom sestav mi tréninkovou jednotku pro tohoto sportovce. Potřebuji vědět mnohem více informací. Stejně tak, jako kdybych měl sestavit tréninkovou jednotku pro nějakou skupinu sportovců. Osobně jsem, tuším, 3 nebo 4 roky trénoval v podstatě juniory, dorostence a také A-tým hokejový ve Zlíně. A měl jsem na starosti v podstatě vždycky tréninky například z 15, 20 nebo 30 hráči. Nicméně tím, že jsem ty hráče znal, věděl jsem, kdo přijde, věděl jsem, na jaké jsou úrovni, měl jsem s nimi nějakou vlastně trenérskou historii, nějaký vztah takhle, takže jsem věděl, kde oni jsou, takže pokud jsem přišel na ten trénink a místo 10 hráčů mi jich přišlo 5 nebo místo 15 hráčů mi přišlo 20 hráčů, 30, tak víceméně, jelikož jsem věděl, v jakém se pohybují prostředí, co oni zvládnou, víceméně na čem potřebují pracovat, ať už to byl nějaký energetický systém, nebo ať už to byla potom rozvoj síly, popřípadě nějaký strukturální rozvoj, tak víceméně jsem i hned dokázal reagovat na to, co oni chtějí a co potřebují změnit a na co se potřebujeme zaměřit. Ale je to zase bylo to dáno tím, že jsem ty sportovce znal. Věděl jsem přesně, co chtějí a co já vlastně potřebuju potom od nich v tom tréninku získat nebo čeho je třeba dosáhnout. Nicméně pokud já ty sportovce neznám, tak nedokáží ten trénink úplně optimálně nastavit. A vlastně v reakci právě tady na ty dotazy mi přišlo optimální udělat video, právě na to, co je třeba vědět předtím, než buď my sami si sestavíme tu tréninkovou jednotku, anebo pokud jste trenér a díváte se tady na to video, tak co je třeba vědět úplně například předtím, než začnu spolupracovat s některým novým klientem, anebo třeba se skupinou klientů, záleží už potom zase, jak to mám rozvržené, jestli se věnu primárně individuálně jednomu sportovci nebo více sportovcům naraz. To už potom záleží, jak to máme nastavené. Nicméně všechno toto jsou potom informace, které my zde máme, a které je vlastně, nebo informace, které zde máme,
a tak je nutné získat pro to, abychom dokázali sestavit co nejoptimálnější ten tréninkový program. Tohle může být uděláno osobně, ale může to být uděláno samozřejmě také online. I co se potom týká nějaké diagnostiky pohybu, to si budeme říkat, jak vlastně může ta diagnostika vypadat. V momentě, kdy tady tyhle informace získám, tak nemusím nutně skládat tréninkový program sám z hlavy na čistý papír, řekněme, nebo víceméně podle jenom svých znalostí. Můžu klidně použít nějakou předlohu už vytvořeného tréninkového programu. Nicméně s tím, jaké já mám teďka informace, které zde máme napsané, tak už budu vědět, když vidím ten vytvořený tréninkový program, jsou v něm nějaké cviky, tak já už potom vím podle toho, jak toho sportovce znám, tak co můžu vlastně z toho tréninkového programu ubrat, co tam naopak můžu přidat, které cviky můžu vyměnit a tak dále. Pokud jsme to vzali do budoucnosti, tak umělá inteligence bude schopná psát určitě dobré tréninkové programy, ale zase je důležité napsat správně do té umělé inteligence, co my v podstatě od ní chceme. Po případě, když nám zase dá nějaký tréninkový program sestavený podle toho, co my tam zadáme, tak my už z těch informací, které máme dostupné od toho sportovce, můžeme ten tréninkový program potom upravit tak, aby nám v podstatě co nejvíce seděl. Takže když to zhrnu, jednoduše tohle všechno, o čem my se teďka budeme bavit, tak to jsou informace, které já vlastně se snažím získat od sportovců, s kterými spolupracuji při nějakém začátku té naší spolupráce a potom samozřejmě průběžně se ty informace aktualizují, řekněme každých třeba 4 nebo 8 týdnů, v závislosti na druhu té spolupráce, jak moc je intenzivní a tak dále. Takže teďka pojďme do těch jednotlivých informací, které potřebujeme získat. Takže jako první jsou úplně cíle spolupráce. U těch cílů spolupráce my jednoduše potřebujeme vědět, kdo to je a jaký druh toho sportu nebo pro jaký druh toho sportu nebo jaké zaměření ten sportovec bude mít. Jednoduše potřebujeme vědět, zdali je to silový sportovec nebo zdali je to nesilový sportovec. Pokud je to silový sportovec, zase na jaký sport jde, zdali je to silový trojboj, kulturistika, strongman, crossfit a tak dále, protože zase různé tady tyhle druhy sportu budou vyžadovat odlišný tréninkový přístup. Pokud je to nesilový sportovec, tak je zase důležité vědět, kolikrát týdně v podstatě se mnou bude spolupracovat a co je jeho cílem. Jak už jsme si říkali na začátku, pokud on bude chodit například 4 až 5 tréninků klasicky s týmem a se mnou chodí na tréninky navíc, tak pravděpodobně my si zjistíme od toho sportovce, jaké prvky oni trénují v jejich společných trénincích. Pokud mi řekne, že trénují pliometrii, trénují mobilitu, řekněme trénují stabilitu, ale chybí jim silový trénink, tak v mojich tréninkových jednotkách se budeme věnovat tomu silovému tréninku. Na druhou stranu, pokud sportovec za mnou přijde například mimo sezónu, a řekne, teďka nám řekli, že budeme mít jenom jeden společný trénink za ten týden a zbytek je na nás, tak potom já budu sestavovat celkový tréninkový program, který musí být založený zase na tréninku energetických systémů podle toho, jaký sport to je, který je založený na nějakém rozvoji maximální síly, strukturálním rozvoji a stability, mobility a tak dále. Takže potom se budu starat například zase o více věcí. Důležité samozřejmě také je, jaká je to pozice. Pokud zase za mnou přijde například obránce v hokeji, tak ten trénink může být trochu jiný, než pokud za mnou přijde centr v hokeji. Zase pokud je ten centr maličký, více pohyblivý, rychlý, tak ten trénink může být zaměřený jiným způsobem, než když zase ten obránce bude vysoký, není tak úplně rychlý, ale zase tu hru si zakládá na tom, že hraje tvrdě, potřebuje trochu větší hmotnost. Takže zase pro toho útočníka to mohou být trochu více rychlostně zaměřené cviky s nějakým samozřejmě základem té síly. Pro toho obránce to potom může být více silový trénink, ale zase jako dezert v uvozovkách tam musí být nebo měly by být obsaženy také nějaké ty rychlostní obratnostní věci, aby nebyl to zase úplný hromotlů na tom ledě. Takže tohle jsou věci, které je nutné znát přitom, když se bavíme o těch cílech té spolupráce a současně také, aby vlastně ten náš tréninkový program plnil to, co ten sportovec chce. Pokud za mnou
sportovec přijde s tím, že chce být rychlejší, ale já se jej na to nezeptám a já se řeknu, jasně, pojďme, budeme trénovat, já nevím, tady pro rugby a budu ho trénovat pro to, aby byl silnější, když on potřebuje být rychlejší, tak to neplní úplně to, proč on za mnou přišel a může to vyústit právě v to, že ten sportovec se mnou skončí. Takže tohle by byly cíle spolupráce. Potom máme dosavadní sportovní historie a vlastně dosavadní sportovní zkušenosti, které máme. Takže důležité je zjistit zase, jaké zkušenosti já mám s tím pohybem, jaké zkušenosti mám po případě s tím sportem a samozřejmě také, jaké zkušenosti mám silově kondičním tréninkem. To znamená, sportovec za mnou přijde, řekněme, že chce cvičit teďka pro silový trojboj nebo pro powerlifting, tak já potřebuji vědět, jaké on má zkušenosti s tím silovým tréninkem. Zdali už někdy dělal dřep, bench press, mrtvý tah, prováděl, jestli zná tu techniku. Po případě, jak dlouho je prováděl, u koho se učil tu techniku. Současně, jakou má dlouhodobou sportovní historii, jestli například dělal atletiku, gymnastiku, anebo jestli nedělal vůbec nic a přichází za mnou teďka bez toho, aniž by předtím něco dělal. Pokud ten sportovec má za sebou atletickou průpravu, gymnastickou průpravu, tak pravděpodobně bude schopný se velmi rychle učit ty pohybové úlohy, to znamená, že ze stádia začátečníka může být z měsíce měsíc, když za mnou sportovec přijde, měsíc může být začátečník a potom Bůh může vyletět velmi rychle do stádie pokročilého sportovce. Když to někdo, kdo se vůbec, protože má dostatečný jakoby silový základ, základ stability, základ mobility. Na druhou stranu, pokud za mnou přijde sportovec, který nikdy nic nedělal a nemá v podstatě vůbec žádný základ, tak ten trénink může vypadat úplně odlišně. Tenhle sportovec by měl v ideálním případě trénovat například mnohem lehčej dřep, bench press, mrtvý tah, jenom techniku, ale věnovat se mnohem více jakoby obecné fyzické připravenosti. Když to sportovec, který má za sebou atletiku, gymnastiku, potom cvičil dlouho s vlastní vahou, tak tu obecnou fyzickou připravenost má, může ji jenom udržovat, ale mnohem více zaměření teďka může být věnováno jakoby těm specifickým dovednostem. To znamená, že ten sportovec může udělat mnohem rychle jakoby progres k tomu, aby se dostal na ty větší váhy, když to ten sportovec, který nic nedělal, tak potřebuje chvilku času k tomu, aby vybudoval obecnou fyzickou připravenost právě pro ten silový sport. Takže to jsou potom ty zkušenosti, které ten sportovec, nebo které je nutné zjistit, zdali ten sportovec má. Pokud je to zase nesílový sportovec, tak jak dlouho dělá víceméně ten svůj sport, jaké má zkušenosti potom se silovým a kondičním tréninkem. Příklad, pokud to bude někdo, kdo dělá požární sport, tak víceméně je důležité zjistit, jak dlouho ten požární sport dělá. Samozřejmě, jestli dělá útok, nebo jestli dělá železného hasiče, cokoliv takového. A jaké zkušenosti má potom s tím silově kondičním tréninkem, jestli trénuje jenom čistě ten sport, anebo jestli už cvičil v posilovně, jestli dělá nějaké, řekněme, tréninky specifické kondiční pro to, aby byl lepší v tom svém sportu. Takže pokud víme, že on nic takového předtím nedělal, tak musíme začínat opatrněji. Pokud víme, že s tím má bohaté zkušenosti, řekl nám to, tak víceméně můžeme začínat zase o stupínek dále. Takže tohle by byla ta dosavadní sportovní historie a zkušenosti. Teďka aktuální tréninkový program a tréninkový styl. Takže zase, už víme, že třeba ten sportovec hraje nějaký amatérský sport nebo dělá amatérský sport dvakrát, třikrát týdně, jednou, záleží. A potom je důležité zjistit, jaký má tréninkový program, jaký je počet těch tréninkových jednotek za týden, jaký je potom objem té tréninkové jednotky. A to může být vyjádřené počtem cviků, potom počtem sérií na tu danou tréninkovou jednotku, popřípadě na dané cviky, které tam jsou, počet cviků právě už v tom tréninku a potom, co se týká jakoby fáze, je teďka ve více objemové fázi nebo je v nějaké silově objemové fázi, popřípadě silové nebo rychlostní. To je taky důležité vědět, abychom potom vlastně s tím programem, když začínáme, navázali na tu fázi, ve které on se nachází. Současně, aby jsme vlastně nenutili někoho trénovat 4x týdně, jenom proto třeba, že my jsme zvyklí takhle trénovat, nebo že náš tréninkový program, který obecně píšeme, je 4x týdně, abychom nenutili sportovce trénovat 4x, pokud on může trénovat nebo je zvyklý trénovat 2x týdně. Vždycky je třeba přizpůsobit ten tréninkový program tomu, aby ten sportovec trénoval tolikrát, nakolik je třeba zvyklý, co on už z historie ví, že dokáže zregenerovat a s čím se dokáže vyrovnat a pozitivně se na to adaptovat.
Samozřejmě jako trenér můžeme navrhnout nějaké změny, ale za předpokladu toho, že ten sportovec na ty změny má potom prostor a čas je vlastně realizovat. Takže zase, v jaké se potom pohybuje většinou? Intenzitě v těch trénincích, zdali má radši menší intenzitu, více pracovat na dovednosti, větší tréninkový objem, nebo naopak, zdali ten tréninkový objem je lepší nižší, má raději větší intenzitu. Současně, jaká je potom tréninková frekvence třeba pro cvičení, já nevím, základních silových cviků, pro cvičení pliometrie a tak dále. Jak jsem schopný regenerovat intenzivní tréninkové jednotky, jak jsem schopný regenerovat objemověji laděné tréninkové jednotky. Tak a potom je tady zda ještě kromě náročnosti, což jsme si v podstatě říkali, klasifikace cviků. Důležité je vidět, jak my klasifikujeme ty cviky, jak sportovec klasifikuje ty cviky. Zdali vlastně ten sportovec klasifikuje ty cviky podobně jako my. To znamená, pokud já řeknu sportovci, že tam budeme mít jeden hlavní cvik a potom dva pomocné cviky a pak nějaké doplňky, tak já si pod tím můžu představit například z pohledu silového tréninku zadní dřeb, potom si můžu představit přední dřeb, good morning, a potom si mohu představit výpady předkopávání. Sportovec druhý si může představit jako hlavní cvik si může představit zadní dřeb a potom tam může být leg press, může tam být hack and dřeb, potom tam může být jenom předkopávání, zakopávání a je to konec. To znamená jedno více zaměřené na ten, řekněme, pohybový vzor v těch dvou pomocných cvicích. Potom tam jsou doplňky, kdežto sportovec by mi například vyjmenoval jenom doplňkové cviky. Takže tohle je důležité také vědět, vlastně jak já klasifikuji cviky, jak ten sportovec klasifikuje cviky a popřípadě se dostat na stejnou, nebo na stejnou notu vlastně tady v té klasifikaci těch cviků. Potom tady máme čas a tréninkové prostředí. Takže když začínám trénovat s tím sportovcem, tak je důležitá délka tréninkové jednotky. Kolik času on má na to, aby dokázal kvalitně otrénovat tu tréninkovou jednotku současně. Jak on se dokáže, na jak dlouhou tréninkovou jednotku se ten sportovec dokáže soustředit. Řekněme, že mám čas například 2 hodiny, ale dokáže se soustředit pouze 60 minut na tom tréninku. V tom případě nemá cenu trénovat 2 hodiny, protože vím, že ta další hodina by byla ztracena. Nebo tu nejdůležitější práci musím udělat do hodiny a pak třeba 15-20 minut může být nějaké protahování, stretching, obecná fyzická připravenost, která nevyžaduje za tolik pozornosti. A potom je důležité vědět také dojezdový čas do fitka, nebo dobu, za kterou já se dostanu do fitka. Pokud například to fitko nemá k dispozici prostor pro sprinty, tak potřebuji vědět, za jak dlouho jsem schopný dostat se třeba do fitka na sportoviště, kde mohu dělat sprinty. Pokud dám tréninkovou jednotku, která obsahuje sprinty a silový trénink dohromady. Pokud bych dal sprinty a silový trénink dohromady, ale vzdálenost od sprintů potom silový trénink je 30 minut, dojezd autem, tak ten sportovec mi jakoby vychladne a může se rozcvičovat zase znovu. Takže by to bylo poměrně zbytečné, nehledě na to, že by to prodlužovalo čas toho tréninku. Současně, za jak dlouho například se on dostane do toho fitka, což byla vlastně ta počáteční úplně otázka, tak vlastně pokud on jde z práce domů a potom má dalších 30 minut do fitka, musím do toho započítat, že tam bude nějaká únava i z toho cestování, potřebuje se dostat zpátky, co všechno zase potom upravuje délku toho tréninku. A taky otvírací doba toho fitka je důležitá, je důležité vědět. To znamená, pokud sportovec přijede do fitka 18.00, zavírá se 19.00, tak mu nemůžu dávat trénink na 2 hodiny, protože by ho pravděpodobně většinou nestíhal. Nebo vždycky by ho nestíhal, nebo pokud přijíždí 15, zavírá se 19, nemůžu dávat trénink přesně na 2 hodiny, protože vím, že se může v tom tréninku vyskytnout plno věcí, které mu neumožní trénink stihnout za 2 hodiny. Potřebuji trénink na hodinu a čtvrt, na hodinu a půl, abych do toho započítal převlečení, abych do toho započítal různé manipulace s náčiním, že někdo mu obsadí stanoviště a tak dále. Jednoduše prvky, které zdržují ten trénink. Potom tady máme ukazatele tréninkové intenzity. Když píšu tréninkový program online a nemám toho sportovce před sebou, abych mu řekl, jak to má být těžké, tak se potřebuji s ním domluvit na nějaké klasifikaci intenzity těch tréninkových jednotek. To znamená, musím mu stanovit a je jedno, jestli použiju rate of perceived exertion, RPE, nebo jestli použiju opakování v rezervě, nebo jestli použiju jakékoliv další jiné měřítko, lehké, střední, těžké. Něco, na čem my se dokážeme se sportovcem zhodnout, aby on věděl například, že když
mu řeknu lehce, tak chci, aby se ta činka pohybovala stále rychle. Když řeknu středně těžce, tak budu vědět, že u posledního opakování může pohyb činky zpomalit. Když řeknu těžce, tak to znamená, že ta série bude téměř do fyzického selhání a poslední 3-4 opakování už jsou jednoduše pomalé a poslední opakování je boj, zdali to zvládnu, ale úspěšně to dokončím. Takže takhle například můžu klasifikovat tu namáhavost těch jednotlivých sérií pro toho sportovce tak, aby věděl. Samozřejmě pokud umí používat RPE, tak můžu stanovat RPE nebo opakování v rezervě. Důležité je jednoduše se domluvit na jednom společném systému. Aktuální výkony, tohle je důležité. Aktuální, často se stává, že sportovec začíná počítat svoje váhy z tréninku z toho nejlepšího výkonu, který kdy měl. A to znamená, že například ten výkon je 5 let starý, on teďka 5 let necvičil, začíná trénovat a počítá váhy na jedno opakovací maximum z toho výkonu 5 let zpátky. Takže potom to pravděpodobně nebude fungovat, takže buď pro mě jako trenéra je potom potřeba zvolit například váhy o 20-30% lehčí, nebo na druhou stranu tomu sportovci říct, že musí jít jinak, buď podle nějakého ukazatele, který jsme si domluvili, anebo že musí podseknout třeba váhy o 30-40%. Takže tohle by byla otázka toho jednoho opakovacího maxima. Potom tady máme, jaký je například výkon na 40 metrů sprintu, jaký je vertikální výskok, horizontální skok, jaká je 12-minutovka. Zase tohle už je důležité pro to, jaký máme cíl s tím sportovcem, což je bod 1, a jaký trénink budeme mít a co chceme zlepšovat. Jo, pokud budeme trénovat nějaký rozvoj aerobního energetického systému, budeme používat nějaké procento z maximální tepové frekvence, tak potřebujeme vědět, jakou máme maximální tepovou frekvenci, popřípadě jaké máme VO2 max, což můžeme změřit například nějakým testem v laboratoři, nebo můžeme použít klidně hodinky, nebo nějaký jiný orientační test, který může být například 12-minutovka a tak dále. Takže tohle už je potom zase záležitost toho, s kým spolupracujeme. Zase pokud chceme zlepšit vertikální výskok, tak aby jsme viděli, jaký máme teď aktuální vertikální výskok a zdali se nám jej podaří zlepšit. Diagnostika pohybu. Tady, jak jsme říkali na začátku, nemusí to být úplně přesně nějaká diagnostika stanovená nějakým pohybovým systémem a tak dále. Může to být klidně, pokud mám silového sportovce, vyznám se v dřepu bench pressu mrtvém tahu, můžu použít dřep bench press mrtvý tah, proto abych analyzoval, co ten sportovec může zlepšit mobilitně, tak aby ten cvik prováděl lépe, nebo co se týká stabilizace. Pokud umím klasifikovat sprint, nebo analyzovat sprint, tak můžu analyzovat prvky, které potřebuju zlepšit z toho sprintu. Pokud mám sportovce před sebou, pracuji s ním osobně, můžu nastavit rozcvičení, které bude obsahovat například nějaký výpad, například nějaký dřep s osou nebo s činkou nad hlavou. Můžu nastavit nějaký kettlebell, bottom-up press a tak dále, abych zjistil jednoduše nebo za pomocí cviků, které já nastavím do toho rozcvičení, tak abych sportovci teoreticky třeba nemusel ani nic říkat, ale věděl jsem, co je špatně a jaké cviky do toho tréninku dát. Samozřejmě můžu potom použít jakékoliv diagnostiku, jak už jsme říkali, podle nějakého pohybového systému a tak dále, cokoliv, co se vám líbí, ale jde to vlastně zanalyzovat i takhle, podle toho, co já znám, čemu se věnuji nejvíce. Zdraví a historie zranění. Důležité je zjistit psychické zdraví, fyzické zdraví. Takže zase zdali má sportovec nějaké fyzické zranění, které ho limituje i vlastně historicky, jestli měl nějaké větší zranění, které teďka limituje. Jo, pokud sportovce bolí kotník a napíšu mu do tréninku výskoky nebo depth jumpy, tak to pravděpodobně nebude úplně optimální. Takže je nutné zjistit, jak je na tom zdravotně, co se týká fyzického stavu, co se týká potom psychického stavu, jestli se s něčím teď potýká, jestli se dokáže na ten trénink soustředit. Pokud se nedokáže soustředit déle, tak zase ten trénink musí být kratší skrz to, v jakém stavu teďka mentálním je. Takže zase zjistit zdravotní stav, historii zranění, abych mohl upravit výběr těch cviků proto, nebo aby tam byly takové, které sportovec může vykonávat. Práce a pracovní vytížení. Zase důležité je vědět, jakou práci ten sportovec dělá.
pokud je to fyzická práce, tak je nutné započítat do toho tréninku, že mám před sebou například 8 hodin stěhování nebo 8 hodin nějakého, cokoliv můžu dělat, práce venku, kdy skládám ztracené bednění, kopu něco na zahradě a tak dále. Cokoliv, jakákoliv fyzická práce, která už například dává nějaký objem na paže, dává nějaký objem na záda, dává nějaký objem na nohy. Takže tohle je potom třeba započítat a nemůžu dělat vysoce objemové tréninky jako někdo, kdo třeba celý den sedí v kanceláři 8 hodin. Naopak někdo, kdo v kanceláři sedí 8 hodin, bude potřebovat víc obecné fyzické připravenosti, co se týká mobility, stability, protažení, čistě proto, aby jsme napravili to, co se za těch 8 hodin pokazilo pohybově, nebo za těch 8 hodin sezení se pohybově pokazilo. Takže důležité je zjistit práci. S tím souvisí potom taky stres v podstatě v rámci toho zaměstnání mimo tréninkovou jednotku. Pokud zjistíme, že ten sportovec má nějaké problémy doma, má nějaké problémy v práci, teď je pod větším stresem, promítne se to do toho tréninku. Pokud jej mám nastavený na 5 dní v týdnu, například na trénink na hodinu a půl, 5x týdně, tak můžu říct, že teďka bude dobré, když půjdeš trénovat jenom 4x týdně a stáhneš ten trénink jenom na hodinu. Jo, protože je teďka větší stres, to znamená větší zatížení na toho sportovce, nemusí zvládat regenerovat 5 dní v týdnu hodinu a půl, je třeba zkrátit na 4 dny v týdnu hodinu, tak aby jsme vyrovnali v podstatě tu hladinu toho stresu, kterou máme mimo tu posilovnu. Protože stres je v podstatě takhle podobný a zase působí negativně na toho sportovce, který nemusí stíhat regenerovat. Možnosti regenerace, zde mám k dispozici saunu, bazén, výřivku, masáž, kontrastní sprchy, co v podstatě využívám. Zase sportovec, který využívá například více tady těch regeneračních modalit, tak pravděpodobně může být schopný zvládnout více toho tréninkového zatížení než sportovec, který nepoužívá nic. Jo, do toho samozřejmě také zařazujeme mobilitu, nějaký foam rolling, může to být stretching, může to být, mohou to být procházky a tak dále, péče o ten aerobní systém. Takže možnosti regenerace jednoduše, kolik na ně máme času, zdali je můžeme využívat. Jídelníček. I když nesestavuju vyloženě jídelníček, tak je důležité vědět, jak ten sportovec jí. Pokud víme, že jí opravdu špatně, tak ta regenerace zase nebude optimální, nemůžu si dovolit tak intenzivní ty tréninkové jednotky. Musím z těch tréninkových jednotek trochu ubrat, abych respektoval to, že ten jídelníček je špatný. Současně doporučit jakoby buď někoho, kdo se tomu jídelníčku věnuje, kdo mu je pomůže sestavit, anebo doporučit nějaké základní postupy, věci ke zkvalitnění toho jídelníčku, aby sportovec si mohl dovolit větší tréninkové jednotky. Takže tohle je důležité taky vědět. A jako poslední zde máme vybavení posilovny. Tohle je také velmi důležité, stejně tak, jak je důležité vědět časy tréninku, tréninkové prostředí a tak dále, tak je důležité vědět právě to vybavení té posilovny. Zase nemůžu sportovci dát tréninkový program, který má výskoky na bednu, přeskoky překážek a super série, za předpokladu, že ten sportovec nemá bednu, nemá překážky a trénuje v posilovně vždycky ve 4 hodiny odpoledne, když je tam plno lidí a je rád, že si vždycky obsadí ten jeden stroj nebo vezme jeden pár jednoruček. V tomhle případě musím vymyslet skoky, které nemají bednu, nemají překážky a současně ten trénink by měl být například složený z méně cviků, ale zase z cviky, které mají o něco více sérií s jedním nářadím, tak abych vlastně nestrácel pořád čas tím, že na někoho čekám s tím vybíráním toho nářadí současně, tak abych nestrácel čas moc s chystáním toho nářadí a jednoduše mohl začít rychleji cvičit. Často ty úplně ideální tréninkový program podle učebnice nemusí fungovat a v tomhle případě je lepší místo komplikovanějšího cviku vybrat například jednodušší cvik, který ale můžu provést rychleji a vytěžit z něho takhle mnohem více, než když budu ten cvik 15 minut chystat a potom mi tam bude pořád někdo lozit, ptát se, jestli už to mám hotové a tak dále, plus navíc nevím, jak se provádí, takže místo 5 minut na cviku strávím 20 minut a potom už mi to ovlivní celou tréninkovou jednotku, takže nad tím je také třeba přemýšlet, jaké vybavení ta posilovna má, popřípadě v jakou dobu cvičím, jaké vybavení bude dostupné.
Takže tohle by byly v podstatě ty dotazy, na které je třeba se zeptat předtím, než začneme s nějakým sportovcem spolupracovat, nebo když se mě někdo zeptá, že chce sestavit ukázkou tréninkovou jednotku nebo tréninkový program, tak v podstatě tohle všechno jde mojí hlavou předtím, než ten trénink sestavím. V momentě, kdy sportovce znám, může to být jednoduché otázka 2-3 minut. V momentě, kdy toho sportovce vůbec neznám, tak je to otázka třeba 2-3 hodin, než můžu přijít s nějakým tréninkovým programem, který nebude úplně ideální. Takže tohle by bylo všechno pro dnešek. Pokud máte jakýkoliv dotaz, napište mi na info@ironwares.cz. Současně vás poprosím, pokud máte zájem o nějaký tréninkový program, podívejte se na ironwares.cz. V sekci online posilovna máme možnost nebo dostupné 3 neustále probíhající tréninkové programy. Trénink je tam aktualizovaný na každý týden. Máme tréninkové programy se zaměřením na rozvoj síly, se zaměřením na rozvoj svalové hmoty, se zaměřením zase na rozvoj potom síly a kondice. A ke každému vlastně tomu tréninkovému programu máme mobilitu, máme k tomu rozcvičení. Současně pokud sportovec se potřebuje na cokoliv zeptat, právě aby upravil ten svůj trénink na základě jakýchkoliv tady těchto věcí, které jsme si tady uvedli, může psát, vlastně máme k tomu naši soukromou Discord skupinu, nebo může psát na e-mail, je tam vlastně neomezená podpora, zeptá se mě, poradí mu, jak ten tréninkový program právě upravit a podle proto, aby mu co nejvíce seděl. Takže to by bylo, pokud máte zájem o nějaké tréninkové programy, které jsou neustále probíhající. Potom máme tréninkové programy na e-shopu, tréninkový program pro začínající silové sportovce, pro rozvoj fyzické kondice. Máme tam knihu základních tréninkových metod Iron Warriors a webinář organizace silového tréninku. Takže tohle by bylo už úplně všechno. U dalšího videa se uvidíme. Mějte se hezky. Ahoj.